Nigerijské kriminální sítě patří k nejrychleji se šířícím formám organizovaného zločinu na světě. Nevznikly přes noc, vyvíjely se desítky let, často prostředí politické nestability, ekonomické nejistoty a obrovské sociální nerovnosti. Nejde o jednu jednotnou mafii, ale spíše o volně propojený systém buněk, které fungují ve více než 80 zemích světa. Zahrnují pašování lidí, kyberkriminalitu, obchod s drogami, finanční podvody i praní peněz. Jejich síla nespočívá v brutalitě, ale v adaptaci, komunikaci a přizpůsobivosti. Toto video vám ukáže, jak fungují, kde se vzali, proč jsou tak efektivní a jak se rozšířili i do Evropy. Nigerijský organizovaný zločin nevznikl přes noc. Jeho kořeny sahají hluboko do období po získání nezávislosti v roce 1960. Následná politická nestabilita, občanské války a ekonomické krize vytvořily prostředí, ve kterém vznikaly různé gangy, neformální sítě a skupiny bojující o přežití. Klíčovou roli sehrály i regionální rozdíly. V deltě Nigeru se již v 80. letech začaly formovat militantní skupiny, které bojovaly proti ropným společnostem a státu. Postupně se však mnoho těchto skupin přesunulo od politického aktivismu čistě kriminálním činnostem. Ve velkých městech jako Lagos vznikaly pouliční gangy, které se zabývaly podvody, pašováním a později i drogami. Zásadní roli v expanzi nigerijských zločineckých sítí sehrála imigrace. Tisíce Nigerijců odešlo do Evropy nebo USA za lepšími příležitostmi a s nimi i kriminální sítě, které brzy pochopily, že globalizovaný svět nabízí obrovské možnosti. Na rozdíl od hierarchických mafiánských organizací mají nigerijské sítě zcela jiný model. Neexistuje zde boss všech bossů, žádná tradiční pyramida. Místo toho fungují jako volně propojené buňky, které mohou působit v různých zemích, ale stále udržují komunikaci. Je to systém založený na kmenových vazbách, náboženství, rodině a především na důvěře. Významnou roli hraje etnická skupina Igbo, jejich příslušníci patří mezi nejaktivnější v mezinárodních sítích. Tato decentralizace činí nigerijské skupiny téměř nezničitelné. Když policie zlikviduje jednu buňku, ostatní pokračují dál. A co víc, díky moderním technologiím fungují jako globální síť. Komunikují přes šifrované aplikace, přesouvají peníze digitálně a organizují operace napříč kontinenty. Je to adaptabilita, která z nich dělá jednu z nejnebezpečnějších kriminálních struktur současnosti. Nigerijské skupiny podnikají v celé řadě nelegálních aktivit. Jsou to za prvé kyberkriminalita a internetové podvody. Patrně nejznámější jsou tzv. 419 scams, internetové podvody s fingovanými dědictvími, investicemi nebo romancemi. Moderní nigerijské skupiny však přešly k mnohem sofistikovanějším metodám, včetně phishingu, hackování firem, falešných investičních platform nebo krádeží identit. Tato kyberkriminalita generuje miliardy dolarů ročně. Za druhé obchod s drogami. Nigerijské sítě se staly klíčovým článkem distribuci heroinu i kokainu v Evropě a Asii. Využívají k tomu kurýry, lodě, ale i obyčejné poštovní zásilky. Jejich výhodou je flexibilita. Nemají pevné trasy, ale mění je podle potřeby. Za třetí obchod s lidmi a nucená prostituce. Tento segment patří mezi nejproblematičtější. Nigerijské sítě, zejména z oblasti Benin City, provozují rozsáhlé obchodování s lidmi, často ve spojení s rituálními sliby, takzvanými juju, které mají oběti psychicky kontrolovat. Za čtvrté, podvody v mezinárodní přepravě a pašování. Od falešných dokumentů přes dovoz nehodnoceného zboží až po pašování zlata nebo vzácných materiálů. Evropa je pro nigerijské sítě jedním z nejdůležitějších trhů. Působí v Itálii, Španělsku, Francii, Německu, Nizozemsku i ve Skandinávii. V Itálii například operují v přístavech i v ulicích velkých měst, někde dokonce ve spolupráci s místními mafiemi, kterým odvádí určité procento výdělku. V Německu se specializují zejména na drogový trh a kyberkriminalitu, zatímco ve Španělsku kontrolují část pouličního prodeje kokainu a prostituci. Výhodou je pro ně vysoká mobilita. Členové se rychle přesouvají mezi státy, často využívají falešné identity a umí se pohybovat v diasporách, kde se skrývají před policií.
Také Česká republika se v posledních letech dostala na mapu nigerijských kriminálních sítí. Nejde o tak masivní struktury jako v Itálii nebo Německu, ale přesto mají v Česku stabilní přítomnost. Nejčastější aktivity zahrnují internetové a finanční podvody, love scams, distribuci drog v Praze a velkých městech, padělání dokumentů, praní peněz přes české účty. Policie v posledních letech odhalila několik významných případů, kdy se podařilo rozbít buňky specializované na kyberkriminalitu. Tyto sítě často využívají studenty, pracovní migranty nebo osoby v tíživé finanční situaci k převodu peněz, takzvané můly. Jejich struktura je však fragmentovaná, proto je obtížné je zcela zlikvidovat. Kvůli globálnímu rozsahu nigerijských sítí se státy naučily více spolupracovat. Interpol, Europol a jednotlivé evropské policie vytvářejí společné týmy, které sdílejí informace a sledují digitální stopy a koordinují zásahy. Velký důraz je kladen také na boj s kyberkriminalitou, který se stal jejich hlavním zdrojem příjmů. Kromě represí se řeší i prevence, vzdělávání veřejnosti o internetových podvodech, ochrana firemních dat nebo monitoring podezřelých finančních transakcí. Odborníci se shodují, že nigerijské sítě budou dál růst, pokud se nezlepší situace v samotné Nigérii, chudoba, korupce a nedostatek příležitostí. Jejich největší zbraní je totiž flexibilita. Dokáží se přizpůsobit technologickým trendům, rychle přesouvat operace a nikdy nespoléhat jen na jednu oblast zločinu. V budoucnu se dá očekávat další rozvoj kyberkriminality a větší důraz na mezinárodní finanční podvody. Nigerijské kriminální sítě nejsou klasickou mafií, ale globální organizovanou strukturou, která využívá moderní technologie, migraci a decentralizovaný systém k tomu, aby působila prakticky kdekoliv na světě. A právě tato flexibilita z nich dělá nepřítele, se kterým musí státy bojovat spolu, nikoli samostatně. Pokud vás příběh nigerijských kriminálních sítí zaujal, dejte tomuto videu like a odběr. Sdílejte tohle video s přáteli a napište do komentářů. A to je pro toto video vše. Díky za pozornost a mějte se.